Šumák, tady John Gort a vítám vás u dalšího videa o Gamu. A dneska se budeme bavit o Gort, o druhém symbolu třetího ekme, a což je vlastně břečťan, který opět můžete vidět na kartě z orákula Stromy a keltská věštba. A co se týká léčitelského využití, tak opět se hojně nevyužívá v tom přírodním klasickém léčitelství, nebo nesetkal jsem se s tím, že by se využíval. Využívá se ale v klasické medicíně a farmacii, látky, které se běžně vyskytují právě v Hedera Helix, se používají v syrupech na odkašlávání, a když máte tedy kašel a nějaké problémy s horními cestami dýchacími, a věřte, že třeba takový Matioli doporučuje vlastně, nebo doporučoval výluh z břečťanu na úplavici, na ledvinové kameny a také na různé kožní problémy, ať už to byly vředy, anebo nějaké exémy a tohleto. Takže dřív se ten břešťan využíval docela hodně, dneska už je to opět utlumené. Za prvé tím, že máme hromadu syntetických látek, a za druhé, že břešťan je jedovatou rostlinou, nebo je řazen mezi jedovaté rostliny. Co se týká nějakých korespondencí, tak božstvo Arian Roth, nejčastěji spojovaná s ním vlastně i ve stromokruhu moderním, pseudodruidském kalendáři. Po případě z bohů se přidává k tomuto keři Kernunos či Esus. Tam záleží, jak pracujete s mýtem Cesmínový a Dubový král, ale nejčastěji se břečťan spojuje s Bakem a Dionýsem, jelikož se věřilo, a stále někteří věří, že výluh z břečťanu jakoby snižuje účinnost vína na váš organismus. A je to také z mytologie, jelikož bakantky a bakus jsou silně spojované právě s břečťanem. A tak, to by byly korespondence. A teď nějaký výklad. Já vám tady třeba pro zajímavost přečtu, co nebo jaký výklad uvádí Sandra Kainz v knize Šepoty lesa. Takže břečťan, gort, růst, divokost, rozvoj, konfrontace tajemného. To je takový ten jeden výklad, kdy je brán břečťan jakožto symbol plodnosti, veselí, radosti, právě buď to přes ty asociace s Dionýsem, nebo s Cesmínovým a Dubovým králem, jelikož břečťan se může využít jako rostlina na výrobu věnce vítězství, či přírodní koruny. A značí tedy tu vládu nad tou přírodou, tu sílu, tu plodnou energii toho boha. Takže to je jedna z možností. Zároveň tím, jak je spojován s bohyní Arian Roth, s bohyní osudu a stříbrného kola, s lunární bohyní, panou matkou, tak vlastně tam je i ta asociace k té magii, k věštění, k nahlédnutí do jiných světů. Ten růz se ale asi odvozuje pravděpodobně, nevím, jak to přesně myslela autorka, ale dle mého názoru se ten růz odvozuje od toho, že břečťan je stále zelená rostlina, roste prostě přes mrtvoly, jde přes mrtvoly a primárně mu jde o ten osobní prospěch, o ten osobní růst. Jo, takže, což se často odráží i v povaze lidí pod vlivem břečťanu. Ale břečťan právě symbolizuje ten růst, tu snahu dosáhnout výšin, dosáhnout něčeho více, objevit a pohltit co nejvíc věcí, snažit se zavděčit také, nebo takové to spíš jakoby získat uznání od někoho dalšího. A právě jakoby takové to, že jdete až přes mrtvoly, že za každou cenu to chcete dosáhnout. Zároveň břečťan značí ochranu a hranice, ať už to může být ta symbolická ochrana nějakého toho boha, nebo ochrana před tím opilstvím a před opilci, tak zároveň i v čarodějnictví, i v moderním druidství, které je čarodějnictvím hodně říznuté, se využívá břečťan jakožto ochranná rostlina, která pohlcuje tu negativní energii a přetváří ji na něco pozitivního, z čeho dokáže růst. Opět tady to přetvoření té nějaké cizí energie na užitečnou energii pro tu danou rostlinu. A může se využívat buď to jakoby přímo větev
břečťanu a nebo obrázek břečťanu. Funguje to obojí. Takže ochrana. No a co se týká výkladu, tak buď to může právě značit nějaké to období, kdy se vám bude dařit, kdy doopravdy dosáhnete nějakých těch výšin, nějakého úspěchu, tohodle bude tady nějaký osobní růst, ať už duchovní nebo nějaký kariérní růst, jo. Ale zároveň na druhou stranu je tam to schované to ale na něčí úkor, jo, že vy sice dejme tomu povýšíte v práci, ale bude to na úkor někoho jiného. Ale také to může právě značit nějaké to veselí, že se blíží teď období oslav nějakých, kde se bude hodně popíjet. A nebo to také značí, že je důležité udržet si bystrou mysl. Tím, jak vlastně břečťan zabraňuje tomu, aby na vás měl alkohol takový vliv, tak vám zajišťuje, že máte čistou mysl, že přesně víte, co chcete dělat a jdete si za tím a tak nějak udržuje to soustředění. Zároveň břečťan, jak už jsem říkal, souvisí s bohyní Arian Rod, s bohyní osudu a s bohyní, která je často spojovaná se stínovými mystérii, co se týká třeba stíny odsuzování jiných, tak na to tady s tím se dá pracovat. A břečťan je taky rostlina, která souvisí se stíny, ale není to takové to drastické, že si prožijete peklo a to vás nějak poučí, ale je to spíš takové to, že poznáte sami sebe, jdete do hloubky sami sebe a tam učiníte nějaké to poznání, na kterém můžete stavět. Tak nějak postavíte ty pevné základy, na kterých můžete růst. Tak jo, to by bylo o Břečťanu, o Gortu a u dalšího videa. Ahoj.